Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska je to ze serveru Magician Games. Určitě někteří ho znají, je to jenom český server, nebo československý, ale je to úplně dobrý server. Já napíšu, ať pozdraví do videa. Dea. Tak. Takže toto je ten server, je úplně nádherný. Jako úplně hustý. Mně se hrozně líbí. To hrozně hustý. Co Suraj tam dodělal něco? Prostě já vám dám do popisku videa, je to na 0.15, 4 nejmíň. Já vám do toho, do popisku videa dám IP adresu. Já mu ukážu teďka můj pozemek. Takže já si dám zase normálně. Koukám, že mě tady moc nikdo nepostavil. Hustý. Takže já si dám lomeno P home a to bude můj paraček. Vůbec se mi nepovedl. Takový hnusný. Nevyrostl mi tady žádný strom. Košte. Jako moc toho tady věcí nemám. Kromě té helmy. Jako lapis nemám. Ale jako moc toho nemám. Ach, já vám tady rozhodně toto video dokoukáte. Na video vám řeknu heslo, který byste mohli napsat do toho. Když ho dokoukáte na to, tak vám na konci videa řeknu heslo, který bude jakoby na konci a vy ho napíšete do chatu a to bude znamenat, že jste to video dokoukali do konce. Mně nefunguje, mám něco tady. Chleba. Vidíte, v chatu píšu jenom Češi a Slováci. To mám svoji tajnou Česku. Lapis, ale moc toho nemám, no. Takže já jdu nahoru. Jinak, kdybyste si to tak když máte třeba 0.14, tak to nebude fungovat. Když tak vám dám tak vám dám na toho youtubera, jak se jmenuje, tam mám zev, protože tam popisku vydám. On to má všechno originální, já zatím úplně všechno neznám. A tak, že bychom si zkusili zahrát minihry. Tak to zkusíme. Takže dáme lomeno. Budete tam dávat lobby nebo spawn. Já teda podám ten spawn. No. A teďka jdeme na, kde je ten villager? Tady. Teď se musím připravit, aby rychle. Jo. Je tady to sklo. Jo, tak to jsem nemusel nic dělat. Když řekne play.aurora.pi.net, to je get down server. Tamhle Skywars. Ale jak to je tady jenom jedna mapa. Medieval. Podíváme se na něco jiného. Tady má ještě něco, třeba ještě můžu. Bedwars. Ale nic jiného tady nemá. Jinak tady byla strašná změna. Takže to bylo hustý. Nefunguje. Chci jdeme, to je
To je divný, možná je v plném proudu. Já pak napíšu, že tu vyšli do miniher na Skywars Medieval. Že jsem tady, tak. Takže já tady to napíšu. Pojďte na Skywars Medieval. No. Uvidíme, jestli to tady dopadne. Jinak, když jdeme tady dovnitř, myslím, že to bude. Tak tam budu to hustý. Jen to vytěšit nemůžeme. Já si těším tamhle. To určitě něco bude hezkého. Nebo chtěl bych se někdy dostat do toho baráčku. To musím vyparkurovat, tam je parkour. Já se nepřipojil, tak na to asi kašlu. Ne, nejde to, tak dáme. Nejde.